Kamile, jdeme na tebe. Jdeme na zápas Pardubice Olomouc 1-1. Kamil Vacek po dlouhé době po zranění v základní sestavě nejprve proměnil Krištof Daněk penaltu. Vlastně druhou po sobě. Minule jsme tady mluvili o tom, jak si dovolil udělat panenku ve své první dospělé penaltě v životě. Tak teď to nebyl Tonda Panenka, ale krásně uklizeno. Jenomže ve čtvrté minutě nastavení srovnal na 1-1 hráč Pardubic. Nechtěně Denis Halinský si dal vlastní gol. To musí být hrozný, ne? Pro vlastně ztratit dva body v nastavení ještě vlastním gólem. No, je to horší, než kdyby člověk prohrál 3-0 a věděl, že ten zápas totálně podělal. Tak takhle na konci dostat gól ještě k tomu vlastní, tak ty emoce jsou hrozný, ale... Pro nás je to o to horší, že jsme mohli mít o dva body víc a myslím si, že celý zápas jsme hráli velmi dobře a pak to posouzení toho zápasu je úplně jiný a máme hodně mladý mužstvo a já věřím tomu, že nám to snad pomůže do dalších zápasů, no, protože tyhle věci si člověk musí prožít na hřišti a bylo to takový hodně nešťastný. No. Nenadávali jste Halinskému? Ne, to vůbec ne. On hrál... Vím, že to bude znít divně, ale on hrál úplně skvělý zápas, no a tohle, já myslím, že i Láďa to zažil, to prostě se občas stane a tohle byl zápas, že to nešlo nikomu nadávat, protože kluci makali, bojovali a myslím si, že na to jsme hráli proti Olomouci, která má fantastickou sezónu, tak to byl hodně povedený zápas a já jsem teď rád za nás, jakože jsme na správné cestě Pardubice. Láďo, my jsme minule říkali, že Krištof Daněk si dovolil udělat panenku, vlastně ještě to otřel nechtěně možná o tu horní síť pod břevnem těsně. Nevybízelo to k tomu, že by to dal znova, jako? Nebyl by to frajer? No. Mu to tam teda kluci říkali, jo? Že on je tam otáď, tak mu říkali, neboj, on dá zase panenku. No. Dvakrát po sobě to dát, chce odvahu, ale už je to trošku i drzost, protože ty golmani to vědí a potom, kdybys to nedal, tak asi by tě trenér nepochválil. Takže by to udělal. Jestli jde najít tu mezeru mezi tou jako drzostí a arogancí, jako, nebo jo. Dal gól, takže si myslím, že... Tu hranici právě no? Švanci nezná, tu mezi drzostí a arogancí. No, tak já bych to možná zkusil ještě jednou, no. Je pravda, no. Každopádně já nevím, co je vlastní gol. To se neznám a neuznávám to vlastně vůbec, jako nechápu to, nerozumím tomu vůbec, jako. Já jsem taky ty si nikdy, nemůžeš dát vlastní gol. Já jsem taky nezažil vlastně, jako. Já jsem to ani nezažil nikdy. Tak ty nemůžeš. Nemůžeš, ty nechodíš do Vápna vlastně. Já vůbec. Ty jsi taky nedal vlastně nějaká. Ne, tak já věřím fotbalista, ne. Já věřím golmanovi. Ale pozor, na adresu Krištofa Daňka řekl trenér Jílek, trenér Olomouce, že to je robenovský typ, jako přirovnal ho k Arjenu Robenovi. No tak on má tu levou šikovnou. Je pravda, že jako u vás jako vzkvétá, že jo? No tak přišel a já teď nevím, na kolika se podílel gólech, ale opravdu je vidět, že má obrovský talent a že ty situace hlavně v té finální části hřiště řeší naprosto intuitivně a na to, kolik mu je let, tak věřím tomu, že má před sebou velkou budoucnost. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.